Prima uvádí Známá firma Ferda, ten kvůli Ferda všechno zná. Práce všeho druhu, najde mu v duhu, výdrž má. Na kytaru válí, zpívá ze všech sil, tak pojď, půjdem s ním. A všechno zvládne v snáze, když nás bude být, dá víc a víc. No tak dej si říct, spousta nápadů, parta kamarádů. S minimální výbavou putujem za zábavou, pojď si hrát. Na nebi se objevil měsíc, ale po hvězdičkách ani památky. Stíní je husté mraky. Vypadá to na déšť a vítr. A když se chystá taková bouře, pak si každý brouček hledá úkryt. Sešli se v malé hospůdce a usrkávají bezinkový koktejl s šípkovou šťávou nebo čaj z černého bezu s medem či nektar z lesních plodů. Ale ta správná nálada se nedostavila, protože u stolu chybí naši kamarádi. Ferda, Pitlík a Čmuchálek, jejich pes. Nikdo nemá tušení, co se jim přihodilo. Dokonce ani strážníci, kteří jinak vědí, co se kde šustne. Měli bychom se zvedat. Jak odbije půlnoc, tak to tu zavřem. A poklušou na kutě. Jinak je přísně potrestám. Kdo si s námi nedá, jste hezká. A ti nám se dá. Sukničkáři. Čepíme si na Ferdu, Pitlíka a Čmuchálka a na to, že jsme se tu takhle sešli. Na zdravě na ex. Co je Ferda pryč? Jsem jako kůň bez žokeje. To je ono, žokej. Chybí tu pořádný žokej. S pořádnou muzikou, aby se na ní dalo tancovat. A teď jsem dostal nápad. Tak ven s ní. Víte o tom, že tady náš koník stepuje jako Fred Astaire? Ale to ne. Fred Astaire má o trošku lepší dech než já. Tak do toho, pol svá kopítka na parket. Moje číslo bylo mrtvý Lipicán, ale umím i swing a jazz. Tak? Pozor, pouštím desku a přivítejte našeho koníka, tanečníka. Výborně! Výborně! Bezva! Pamperem, pamperem. To je super! Paráda! A my se loučíme. Bravo, bravo, hurá, skvělé, to bylo něco. Ještě, to bylo něco, jsem letí. To byla dobrota. Raz, dva. A fuj, potom do rtu leze moucha. Už se mi zbíhají sliny mužka, celá od smetany. Teď se chystej, moucho, odbyla tvoje poslední hodinka. Já jsem tady. A to je Tereza. To jí přece nesmí projít. Pomstíme Arambulu za ní. Jménem základně zatýkám. Já jdu po mě chlupatý. Okamžitě přistání, jsi zatčená. To neplatí, ta si tě namotýlila. Ať tě můžu potrestat. Já chci mluvit se svým právníkem, je to dobrý. Jsi tě obsazená, to je dobré. Promiňte. Na mě hned tak nejdo nemá. Já a v dortu, to je hrozná potupa. Jsem Tony, zelený blesk. Okamžitě přistaň na nejbližší židli. Ještě, že mám víc noh. Někdy se toho jen počkejte, ti ukážu, co dovede pavouk. Tam hurá do toho. Zkusím to jako na bíčích zápasech. Třeba je to španělská muška.
Oli, kor, kor, no bo je pora. Jejda, pozor. Oli. A jede do toho. Tak pojď. A mám keš. Ujte, pozor, já padám. A uteč. Díky se. Rychle na nohy. To bych rád. Chytli jsme se na mucholapku. Tak, to by bylo. A teď kolečku prostři se. Už tě budu mít, už tě mám. To musíš přidat. Zásah. Je, co je tohle? O, výběk už se blíží. Umenou parou před. Mě neutečeš. Chyťte ji! Proč mě honíte? Já jsem přece nic neprovedla. A máme tě, ty zlodějko dortu. A teď tě vlastnoručně zaškrtím. A já tě chytím do lasa. Pavouk se chytil do vlastní sítě. Jen počkej, on tě smích brzo přejde, ty. Znáš to? Létání před pavoukem tě uchrání. Tak zase zítra připravte mi sírový dort. Jo, přijď ještě jednou a už ti přistihnu křidýlka, ty. Já nejsem hromosvod. K zemi! Zavřete to okno! Zachraňte napřed dort! Jenom klid! Pořádek je to nejdůležitější. Okno se musí zavřít. Zkusím se tam nějak dostat. Herkulské počasí psa by ven nevyhnal. Auhaj! Zase si mě vyblejšky až v profilu. Ach, to je mokro, no. Tohle nemám rád. Brr. Co to? Jak to, že nic neslyším? Tak, mám v uších vodu. Jsme zachráněni! Ale co to? Jak to tu vypadá? Jako když tady řádil opilý krtek. Tam jsou nějací stroskotanci. Tak rychle. Ale nevypadají moc zoufale. A křižáková desítka. A datlové co? Vidíš je, správný karbaník se nikdy nenechá vyvést z míry. A co pikový komár? Dám srdcové holová. On má kormidelníka. No jo. A res, dva, res, dva, res, dva. Tomu to jde. Jo. Vidíš něco? Ještě ne. To samý vždycky říkával Kolumbus. Vidíte je? Pomoc, mi papa, polez nahoru. Mami, neměla by se tolik krémovat. Tohle chlápaní znám. A ty nohy taky. To je pitlíka Ferda. Šššt. Připravíme jim slavnostní přivítání. Skočím rychle pro kapelu. Ty se teda budou divit. Uděláme si oslavu. Vyrobíme nádherné girlandy. A já se postarám o snídani. Určitě budou mít hlad. Ten už máme všichni. To jsou dobré bobulky. Co děláš v mojí špiží hrně? Ty červe, vymázni. Pomoc. Tohle není žádná samoobsluha. Nemačkej mě tolik. Už se tady neukazuj. Neodcházím s prázdnou. Ještě pár zvonečkových lampionů, ty se hodí vždycky, a ještě to celé trochu zpevním, aby to náhodou nespadlo. Velevážené publikum, nyní vám zahraje originální Cvrčkův orchestr. To je strašné. Jsem ve větrném tunelu! Tady je za vzduchu málo!
jsme doma. No ahoj, kde se tak dlouho toulali? Udělali jsme si malý výlet, jsem rád, že vás vidím. Cvrčku, to mám radost. Konečně jste tady. Váva! Díku, tralala, tralala, tam přijeme z veselo. Bez vás nám to bylo smutno. Zas tu bude veselo, pojď Ferno, ať tě obejmu. Jste sice konečně doma, ale pořád nemáte kde bydlet. Proto jsme si pořídili stan. Moderní brouci bydlí ve stanu. Má to svoje výhody, je skladný, omyvatelný a nerezavý. Takže vám nic nechybí? Ale takovou boudu, jakou jste měli, vám postavíme dřív, než by řekl Švec. Jo, a můžeme si přitom zaspívat. Každý tady v lese ví, že jsme brouci šikovní. Pošta je tu. Teferda Mravenec, bytem na Paloučku 1. Mám tu pro vás telegram. To víte, že jsem, dejte mi ho. Ale napřed chci vidět váš dům. Ne. Copak? Musím si ověřit adresu. Víte, totiž můj dům je, jaksi... Nekoktejte a ukažte mi svůj dům, jinak ten telegram musím vrátit odesílateli. Tak prosím, tady je dům číslo 1. O. Udělali jsme novou fasádu, letos jsou totiž v modě barvy. Ano, to bych mohl jako dům uznat. Tím jsme učinili zadost předpisům a mohu vám telegram předat. Asi to bude dobrá zpráva. Ano, zdá se. Mějte se. Ale to přece... Milý Ferdo, přijedu v pátek, tvoje Beruška. Je, hurá, Beruška přijde. Co teď? Beruška přijde na návštěvu, to jí mám vzít do stanu? Ale vždyť už jsme ti přece řekli, že ti postavíme nový domek, od čeho jsou přátelé. Ticha, pod stanem se nám bydlí dobře a kvůli jedné návštěvě hned nemusíme stavět. Když chceš stavět dům či stan, musíš mít i dobrý plán. Jedna strana krát druhá je... Ten pravý úhel se musí umístit vlevo, jinak se balkon neohne a je to... Tady to ještě zdvihneme, aby jsme se nemuseli schýbat a ještě zábradlí. Pomoc! Pomoc! Já to sám nezastavím! Pomoc! A tomu říká moderní architektura. Mleh. Pozor, dokončete inženýrské sítě. Teď budu řídit stavbu já. Budete svědky stavební symfonie. První věta... Základ! Co na nás řeš? Neznáte bezpečnostní předpisy? Neřekl jsi nám, že je máme mít? A kde máš ty helmu? Ty máš vždycky nejvíc úrazů. Jo, máš pravdu, hlava umělce se musí chránit. A tak vám musím jít příkladem. Sedí. A sedí. No, docela nám sluší. Tobě zvlášť. Mě je trochu velká. Je. Jste mi zapomněli udělat okno. Au, to je tma, au, je, to je hvězdiček. Teď dirigují trámovou symfonii v dur a mol, počkat. Moc brzo jste odložili lopaty. Určitě vypadám jako ten dirigent, co hrál v životopisném filmu o Bachovi. S hudbou jde hned všechno lépe. Měl by trochu ubrat tempo, už mu nestačím. Ach, to mi to jde, nádhera. Když mi rytmus pomáhá, kláda se mi lehce vzdá. Tak smacou trochu tišeji a ohýbač prachu fortissimo. Acila. Blížíme se k cíli, úsměv, fajdíku. A teď finále, tak ťukejte. A nakonec závěr, z toho kouká zlatá deska. Díky. Prosím, maestro, váš houslový, tedy vlastně díky. Domovní klíč. A gratulujeme vám k tomuto ojedinělému díky. Výkonu. Byl to bravurní výkon. Polední magazín. Plna broučí, všechno zmerčí. Vy jste autor tohoto díla lesolučního umění? Tak jest. Řekněte našim posluchačům pár slov. Je to ukázka architektonického umění s vertikálním klenutím, komfortním zařízením a maximálním ohledem na okolí. Radši se nebudu spoléhat na Pytlíkova stavebního génia. Daleko jistější bude spolehnout se na vlastní ruce a lopatu. Hej, Ferdíku, kde věříš? Bude valit oči a šumí svůj domý dům.
Co pak, přišli jste mi pomoct? Ještě jeden dům, kolik chce mít? Poslední lopata a mělo by to stačit. Je, mě to stačí. Tak co, kamarádi? Co děláš? Stavím si nový dům. Snad nevěříte, že by Pitlík něco postavil, leda tak pusou. Omyl, tvůj dům už stojí. A kde se tu tak najednou vzal? My jsme ti ho postavili. Uvěřím, až to uvidím. Je supermoderní a proti všemu odolný. Napřed musíme zakrýt ten výkop, nebo tady ještě někdo začne stavět. Ach jo. A napřed křížem krážem klacky a pak na ně dáme listí. Kdo si na to stoupne, ten spadne dolů. Tak se dřív chytali mamuti. Tak je, jedem. Mohli byste zpomalit, já vám takhle nestačím. No konečně už jdou. O, už brzdí. Jau. Měli jsme tu roztáhnout deku. Pojď se, Perdo, podívat na svůj krásný nový hrad. Náš dům. Já snad mám něco v oku, nebo asi začínám šilhat. To přece není možné, aby nějaká stavba byla takhle křivá. Věž v Píze proti ní stojí úplně rovně. To nemůže být pravda, mě určitě šálí zrak. No to není dům snů, ale zlý sen. Pomoc! A co tam nahoře dělá Čmuchálek? Nestůjte tam dole a radši mi pomozte! Já musím rychle nahoru, kde jsou tu schody? Pomoc, nebo za chviličku spadnu! Je. Já jsem ti hned říkal, že tomu domu chybí nouzový východ. Co teď? Já neumím lítat! Musíme teď rychle roztáhnout plachtu. Dám vám všechno, co chcete, jenom mě odsud dostaňte, prosím, prosím, je! Ty jsme ho tam zastavili. Dabší mucholapky, jak se tam vůbec dostal? Já nevím, najednou jsem nemohl dovnitř. Okamžitě pojď dolů, jinak budeš dneska bez večeře, neposlušný pse. A co, když se to protrhne? Tohle je gumovník, pružný a omyvatelný. Já se bojím, tam se nikdy netrefím, to špatně dopadne, je. Jindy jste do všeho ženeš a teď máš strach? Už ať si dole. Je. Ke mně, tak slyšíš, pojď ke mně. Ale jestli se netrefím, tak je ze mě plnácička. Závěť najdete pod vyskou! No, tak co? He? Krtek Čmuchálek k vašim službám. Já jsem malá beruška, hezká jako kytička. Tam ne. Co je to za divný bunkr? To je náš dům, stavil ho Pitlík. A jak si to vůbec představuje, kde tady asi ustájím svých 10 koníků? No tohle, chtít mi nabídnout něco podobného. No tak kam letíš, Beruško, to není moje chyba. Je to hloupá husa, nerozumí modernímu umění. Já si puknu steky, ale to se jí vymstí. Boh! Tak stoj na místě! Ne! Schovejte se! Stál tu dům a už je fuč! To muselo být materiálem. Nemusíš být hned tak smutný. Příště už stav jen vzdušné zámky. Na ty si přeborník. Pojď, mám pro tebe překvapení. Kde jsem, pan Hlemýš? Pozor, kryjte se z cesty. Ničem vůbec nám ukradli. My tady jen projíždíme. Určitě mají něco za lubem. Mějte se na pozoru. S rádiem Broučí vlna jste vždycky přitom. Dnes hovoříme s panem Hlemýždem z firmy Starý domov, takže na jakém projektu tu pracujete? Na projektu Louka. Ale to ne. Stavím tady novou osadu, napřed vybuduji příjezdovou cestu a pak vypudíme mis. To byl pan Hlemýš se svým novým projektem. Já teď musím zpátky do rádia a náš rozhovor odvysíláme ještě dnes. Dejte sem ceduli, vstup na staveniště zakázán. Louka patří Broučtí obci, pokud tu bude někdo stavět, tak my. Česky, plesky, čá. Zum, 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 zum.
to děje? Co se to stalo? To bylo zemětřesení. Beruško? Byla jsem teď v salonu krásy a nechala jsem si udělat zábal. Mým vlasům i kůže to dělá velice dobře. To je ale nevychovanost. Určitě to udělal schválně. Je nejvyšší čas, aby ho naučil slušnému chování. Milý hmyze, teď se hezky rozlučte, budete se odtud stěhovat. Přece nám nebude poroučet hlemíš. Předvedeme mu začetá lokáru. Když se brouci spojí, ať se hlemíš bojí. Co říkáte? Zmizni! Ať brouček, tráva, květina, zbude jenom planina. Neopovažuj se vjet na můj kompost. A co když vědu, naši nájemnici si založí svůj a lepší. A pozor, kamarádi, teď uslyšíte ránu. Pomoc, zrada! To je malér, rychle pryč! Pomoc, to je ohavné zvyknutí. Když máš škodu, o posměch se nestarej. Buďte tak hodní a pomozte mi. Ale proč bychom ti měli pomáhat? Vrátím se na Hroznový vrch. Tak napřed zaplať dům, který si nám zničil. Já hned zajdu do banky a udělám všechno, co si přejede. Jenom mi pomozte ven, prosím, prosím. A už se tady víckrát neukazuj, nebo ti zabavíme tvůj dům. No počkejte. Tak odchod. To mi zaplatíte, ale jinak než penězi. Jakmile broučci provedli nezbytné terénní úpravy, s elánem se pustili do stavby nového domku pro Ferdu a Pitlíka. Tentokrát se ovšem stavělo podle skutečných stavebních plánů. Nikdo si přece nemůže stavět, jak ho napadne, kam bychom to přišli. Řezali, kovali, zdili jako o závod a natírali všechno světlými a veselými barvami, aby si i oči přišly na své. A tak netrvalo dlouho a ve stínu trávy stál nový domek. Určitě nebyl tak supermoderní jako Pitlíkova vila, za to byl pevný a útulný. Tady máš klíč a se ti tu hezky bydlí. Děkuju vám, kamarádi. A teď vás všecky zvu na oslavu. Hurá, sláva! Hurá, si jahodovým vínem. Uf, kde mám misku? Fuj, to jsem se lekl. Děda Beruško, jak se dostala dovnitř? Bylo to snadné, jak jinak než komínem. Vy nevíte, že slunečko sedmitečné si dokáže poradit v každé situaci? No, je mi to moc líto a nerad bych tě urazil, ale já bych řekl pravdu, my ještě nejsme zařízení na návštěvy, my sami se budeme teprve stěhovat. To nebudete, protože tu bydlím já! Cože? Ach, to se mi snad zdá. Myslím, že to řekla jasně. Podvedla nás. Ale tohle přece nemůžeš. Co to děláš? Tohle je náš dům. Co by jí nemohla? Hledejte si nové bydlení. Tohle je můj dům. Tak, a od teďka jsem tady já, paní domácí, s Bohem. A zlomte vás. Dveře jsou zavřené. Chování mladé brouččí slečny je poněkud nezvyklé, ne-li přímo ošklivé. A tak Ferda s Pitlíkem přišli během krátké doby hned o tři domy. Napřed o svůj starý domek, pak o Pitlíkův supermoderní hrad a nakonec o ten poslední, nejnovější. Číslo popisné 1 teď patří slečně Berušce. A našim kamarádům nezbylo, než se opět spokojit s bydlením pod stanem. Nejak dlouho, to si dozvíte příště.